Dej like a odběr plus. Ahoj lidi, já jsem Jaký, zase ho další videa. Dneska si hrajeme Raising Lava a jsem tady společně s Druidíkem. Čus. A nebude tady tak hledat jaký Raising Lava, protože nebudeme moc používat bloky. A ano, opravdu nebudeme moc používat bloky, jako bude to extrémně hard, ale mám pocit, nebo cítím to v kostech, že dneska párkrát vyhrajeme, takže doufám, že si užijete video a vrhneme se rovnou na to. Tak let's go, teďka nás to pro na arénu. Já mám takový plán, že si... Já si vlastně nemůžu těžit bloky. To je debil, no tak to jsem neviděl. Já jediný co, tak si můžu sbírat bridge egg a nějaký warp night, takže jdeme rychle hledat nějaký boosty. Doufám, že nám tady něco popadá, dokud oni si ty ostatní budou těžit. Let's go, máme warper. Yes. No to nemusíš si vázovat, ten prostě nepoužívej. Nejsi, jakože spadl jsem dole, ale mám zbraň. Co? Já přemýšlím, co teďka se beru, no, protože jako legit tady nic nepadá a já nevím, jak to tady tu hru vymyslím, protože bude to extrémně hard, no, co si o tom budeme povídat. A potřebuji nám prostě nějaký ten bridgeek, já to pak nenaberu ten bridgeek, že jo, když už začne stoupat láva. Hele, tady, bridgeek, pokšemp, mám bridgeek, let's go, mám bridgeek, kámo, aspoň jeden, jsem trošku zachráněný. Další. Nice. Tři, let's go, mám tři bridgeeky, tady tu hru vyhraju lidi, tady tu hru vyhraju bez blbých bloků. So that was a fucking lie. Ok, no, jsem zvědavý, jestli to vyhrajeme já, nebo ty, jako měli bysme snad. Tři, dva, jedna, pp, let's go. Já bych si chtěl dostat nějakou střechu dobrou, která je třeba tady. Aby se mi tam naspawnovalo co nejvíc bloků. Já jsem se zabil lávu, že? Bridgeek jsem nemal, že ne, ten typek prostě bojil si s tím bohom a zabil, takže super. Ok, hele, já se dostanu teďka nahoru a já mám pocit, že tady ta hra je dobrá hra. Tady si někdo na dobu vykopal, nebo se to zdálo? Ne, to ťahy to šípom a on je tam na streche. Aha, bacha, je tam pejď týpek, Tak to vlevo. Nice. Let's go, já jsem nemajde 300 IQ hráč. Hele, vezmu si tady nějaký ty bridgeky, doufám, že ještě mi tady napadá nějaký boom sword. TNT row, pokčemp. Je tam na tom streche, na té streche, takže by se mohl lítnout. A jsou tam dva já, tam je jeden, čo má zabil. Dobrý, pohoda, tady ten dostal hit, já si beru další bridgeek a já tady tu hru vypadá, že jako... Zabil. Fakt jo, ok, nice. Mhm, on to už zebral, a roam. Sorry, ale... What? Aha, ok. Pojď, pěkně. Máš tam šíba, bacha, nejcis. Bacha. Ajajaj, do prčic, ukoř se, já ti zabiju, ukoři. Ajajaj. Ta hra je moje hra, ti říkám teďka. No tak to jsme dva, no, teda to bude moje hra. Ne! Jo takhle. Tak doufám, že mi tady nevyžereš nějaký bridgeek před obličejem, jakože to bychom nebyli úplně kamarádi. Let's go, bridgeek, kam? Teďka to říkám. Ty droid jeden, ty jsi nejhorší na světě, kámo. Unsub, kámo, tu droid. Ok, tak se do toho pustíme. TNT. Hele, já přemýšlím jako průběž, asi půjdu na ten barák, kde ten barák, ne, aha, ten barák na druhé straně, největší do prčic, ale tam se asi jen tak nedostanu. No tak jedině, že by se ti dal dečo, ale ní. Ne, nemůžeš mi zahrávat. Oh shit, lava už, lava už risinguje. Co? Ježiši, jsem, taká pepek, já jsem se spadl, kamo. Kde jsou tady schody, nebo já umřu na lávu, schody, níje jsou. Níje jsou tu. Kamo, jsem 300 IQ parkourist. No teďka jsem v háji, já jsem asi dohrál hru teďka. No jsem, ne, já jsem parkourista, No joke. Ale jak se mám dostat dovnitř? Já vlastně můžu ničit věci. No shit, Sherlock. Let's go. Prosím, že tady jsou ještě schody nahoru. Yes, let's go, tady jsou ještě, já jsem kamo nejlepší hráč na světě. 300 IQ, já ještě se tady protěžím takhle sekirkou nahoru, udělám si tady nějaký schody. A rychle, kamo, než mě dožene ta. Jo, a mimo se můžeme ničit toto. Já jsem taky neuvědomil. Oh shit, tady někdo je. Já mít asi bridgeek, tak se za ním portnu. Co ty tady na mě koukáš? Nevím. Bridgeek další a mám ta TNT arrow. Mám ho. Boom. Vyhrál jsem hru. Vyhrál jsem hru, já jsem vyhrál hru asi teď, no vyhrál jsem minimálně tady ten fight. Já tady ještě zůstanu na té střeše, protože ta střecha je mega good, kámo, tady budu mít mega moc věcí. Máme devor, pro to nikdo tady spadnul, což mi absolutně nedělá vůbec žádnou starost, protože jsem rád. Já si tady nebudu co nic věcí, kámo, ač má tady tu hru vyhraju, no joke. Moc mě, mami, zachraň mě. A tady spadl
Warpardovo, to dělám. Tak já jsem asi taky portníka. A trhání, jo? Já jsem outplay, já jsem dal takový největší outplay v životě, kámo. Čau. To nejsem já. Let's go! Ne, kámo, prosím, ne. Go fucking way! Tak to. Ne. Běž dopryč. Prosím, spadni. Kamo, nebudeš, doufám, že nevyhraješ tady tu, jako jestli vyhraješ tady tu hru, tak budu nejvíc smutný na světě. Kamo, já nevím, třeba. Kamo, jsme ve finále oba dva, to není možný. Let's go, já jsem vyhrál tady tu hru. Fuck jam. Modré oči. Uši jak makoň. A taky nos máš. Cože? To je dost dobré. Já mám teďka celkem fajn věci, hele, jako abych řekl pravdu. Takže veríš si, hej? Mm-hmm. Veríš si. Náš další bryček. No první, ale mám bryček. Mám třetí warper. Aha. Nechceš dát jeden, ale ní. Počkej. Hele, TNT Row. Počkej, se tě mám freeze, kam jsem 0 IQ. Well, no fucking shit. No, to se dá. Proč tě nikdo jen tak použil bryček? Co, proč mu ho nedal třeba? Brojde! Čau. Nazdar, ne? Ty teda bys měl, kámo, taky super perfect timing bys urobil, že tak to skáčem a ty bys mě akorát freezol, abys tak padl dole zamrazený. No, to by bylo dobrý, no. Tak bych se to fakt jakože se dost, kámo, bych se už nepražil. Já přemýšlím, kam jsem dostal, já se asi do teďka vyslovit nahoru. Nebo já nevím, no. Další TNT room. Já chci mít co nejvíc TNT room, no, a co nejvíc bryčeků než to. Takže já se počkám ještě chvíli, než bude PvPčko, a jak začne PvPčko, tak se portu nahoru, abych tady zbytečně nic neriskoval asi. Protože prostě si ho riskovat, že jo. Kama, jakože už je to celkom hore, no. Už to stoupá potom pomaly, ale mi tu padá celkom pohodu. Let's go, TNT row, další, já mám 4 TNT rowy. Já mám 3, takže můžeme. Fakt, let's go. A jo, bryček, nazdar. Láva už nahoru, pozor. Když to hrajeme normálně, tak my prostě normálně si vážíme, keď najdeme, prostě keď dačo, toto prostě nám je úplně zbytočné a teď, když to hráme, tak je to pro nás co nejvíc. Jak diamanty, prostě. Asi tak, no. Máme. Já se tady udělám co největší platformu z těch bryčeků, protože potřebuji tady prostě co nejvíc chodit, no. Já ti ještě povím, jestli si asi mal zapnout radši ten Forge, lebo na Lunary se pomalu loadu čapky kvůli tomu, aby jsme věci FPS a to úplně nezapomíná. Jasný, no, ale mám kill, jeden. Teďka tady vezmu moji konkurenci, tady zabiju. Už to jsem já? Ne, to je nějaký týpek, tady je další týpek. Kam jsem teďka největší killer, jsem teďka zabil 3 lidi. Jenom teďka doufám, že nespadnu tady nějakou dírkou, no. Ježiš, se tě netrafil, kamo. Ale kamo, je to mám kolko těch šipů? Kde jsi? To nevíš? No, to se dá dobře využít. Dobrá, jdem hore, kamo. Nice, další mrtvej. Aha, poslední dva je zmi asi to. No, to teda, hele. Oh, shit. Co? Jasné. Pojď sem, já tady vidím další hru. Ne, to neuděláš. No to neskoušej. Ty hajzlík. Kámo, ty já tě zabiju! Kámo, išel jsem na duba, ale vyhrál jsem, kámo. Já jsem věděl, že ty to budeš těž robit, tak jsem se išel obrát hajzlíkom, no. Dobrý, chtěl bych vás poprosit, abyste rozhodně nedávali like tady Droidovi. Protože, jo, je to nejhorší hráč Risen Clava na světě a to bylo všechno k tomu videu, doufám, že se vám líbilo. A jo, hele, mějte hezký den a ahoj.